kurva. In the morning to the clear blue sky. Turn up the music when I hop in the ride. The windows down, let the whole world see. Ain't nobody rock it like little old me. I'm the bomb and about to blow up. I'm the bomb and about to blow up. I got my trucks and my dickies and I put it on black. Banging Sinatra in a black Cadillac. My old lady leaning out the whole window. Everybody looking when we walking slow. I'm the bomb and about to blow up. I'm the bomb and about to blow up. Whoa, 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 whoa. Everybody sing it now. Whoa, whoa, whoa. Everybody sing it now. Whoa, everybody sing it now. Whoa. Okay, one for the money and a two for the show, but three to be a legend even if I'm poor. I ain't chasing nothing, you gon' have to catch me. And if you wanna taste, you gon' have to pay a fee. I'm the bomb and about to blow up. I'm the bomb and about to blow up. I'm on the ring walls and my lips. Mama mě zabije. Ty vole. A spolužáci nebudou mít co žrát. Prosím vás, už jste poslední? To máme to ruku. What country you from? What ain't I ever heard of? They speak English and what? What? English, motherfucker! Do you speak it? Yes. Then you know what I'm saying. What? Say what again? Say what again? I dare you. I double dare you, motherfucker. Say what one more goddamn time. He's bald. Does he look like a bitch? No! Then why you try to fuck him like a bitch, Brett? I didn't. Yes, you did. Yes, you did. Zdar. Jo, můžete. No, to celý.
Danieli, zase pozdní příchod. Třetí. Tento týden máme úterý. Tak. Službo, kdo schází? Kdo má službu? Jo, já, Tak. Takže já jsem Milenila. Opravila jsem ty vaše testy. Měla jsem z toho těžký spaní. Tak se na to tedy podívejte. Jo? Tak, dejte si to. Jak můžeš bejt tak krutá? Co pak nemáš kouska citu v těle? Tak vy, moji integrálisté. Pane Buchta, pojďte k tomu. Takže píšeme si integrál od minus pi půl do plus pi půl z x krát sinus x dx. Kosinus bude plus nebo minus? Tak publikum vám nepomůže. Co tam bude? Takže dáme 50 na 50? Jo. Takže půl s čarou se rovná 1, takže můžeme. No pozor, co tam je? Takže ta jednička nebude, ne? Tam bude u V. Přítel na telefonu. Komu zavoláme? To je nápověda vyčerpaná. Tak. Tak podívejte se, pane Buchto. Vy jste typickým příkladem matematického diletanta a impotenta, který není schopný vyčíslit naprosto elementární určitý integrál. Ovšem, když se rozhlédnu po této třídě, tak tady žádného takzvaného lumena nevidím. Aneb, jak říká můj oblíbený antický filozof Seneca, kunda sem, kunda tam. Můžu jít na záchod? Určitě, běžte. Takže nic. Takže posaďte se. Za 5 minut zvoní, takže vyslíte věci a čekáte. And I'm feeling good. Tyhle, co máš na sobě? Normálně, oblečení. No tam je taky vždycky zajímalo, co tam je. No zajímalo, tak podrž mi to a podíváme se. Určitě.
Fuj. Chceš to, Benny? Jo, dej to sem. Ne, to je dobrý. Ježiši, děkuji. A ten příklad měl a nemůžu tomu navěřit, aby jsme... Že to tak sežere, co? To není. To byla zase dneska sračka, co? Co, to měli, to bylo dobrý. Takhle to málo, jako vždycky. Co to sakra je? Ty vole. Je tak vás je tady víc, jo? Pojď tam, to pokračuje. Pojď. Hele, další. Tak, vydrž. Rožní baterku. Jo, mám to. Viděl jsi to? Ne. Musíme zachovat klidnou hlavu. Rozdělíme se. Říkal si, že mě navrátníci nebudou držet. Ty jsi lhal! Sakra. To je teda dobrý for. Ten tvůj hlas. Nepoznáváš ho? Po tom všem, co jsme spolu probrali, po všech těch rozhovorech, po tom, co jsi mi namluvil,
Záporně vzatý kritický logaritmus koncentrace vodíkových iontů, selektivně se hypermeabilní membrána, hyperoskulační kružnice. Ukaž mi obličej. Teď už patřím jim. Řekl mi, že mě nenechá projít. Ta sirka ti zhasne. Teď. Ví o tobě všechno. Je to celé hra. Ty jsi jeden a jich je mnoho. Nic se neučíš. Vždyť ale za měsíc píšu maturitu. To je přeci cesta ven. Pokud tě pustí Cermat, ty si snad myslíš, že tě Štefl pustí na vysokou? A jak se teda odsud dostanu? Nejsi první, kdo se mě na to ptá. Byla by tu jedna cesta. Haló? No ne, už na tebe čekáme. I saw the light fade from the sky. On the wind I heard a sigh. As the snowflakes cover my fallen brothers, I will say this last goodbye. Night is now falling, so ends this day. Na zdraví, Herr Fischer! A potek Mike. Děkujem. Počkat, a co bylo to s těma dětma? To je zase na trojku. Ale zase tam mám silver streams that run down to the sea. Under cloud beneath the Jestli jste všichni na Facebooku zaznamenali. No, přeskoč to. Jo, dobře, že jsem jaký poblil i zem. Celý pokoj nám teď smrdí a zjistili jsme až teď, kam přesně se poblil. No a protože to nejde přehlušit ani deodorantem, ani ničím jiným. Já tam trochu to deodorantem špichnu. Kde? Třeba bude hodně. Když to špichnu deodorantem. Počup. No, to nevadí. Tak jdeme teda, nejdřív zkusíme, jako funguje, jo, no probléma. Takže jdeme prostě tady vypálit kus té země. Vole. A to bude vůně, ty vole.
celý.